Ježišmarja, on stříjí ten druhý po mě, Maki, pomoz! Pohodě, to už zvládneš. No nezvládnu, už jsem mrtvej. Čus, jsem Švedík a dneska už vidíku z dalšího Minecraftu a lidi, dneska jde se mnou Maki. Čusík! I když to teda tak nevypadá, vypadá to jako kdyby jsme tady byli dva kluci, vypadá to fakt divně. Nicméně, dneska si zahrajeme mapu Payday 2, což je hodně, ale opravdu hodně stará mapa. Jde tam o to, že vlastně pokud jste hráli Payday, tak jako je tam o to, že prostě musíte neustále vykrádat banky a získávat prachy a podobně. A jo, proto jsem se na to přivedl Maki, prostě, že aby jsme to prostě nějak, jako, nějak dali, přece do mě znáte, jak já, jako, no to bych asi nedal. No, takže na začátek jsme se spawnili teda tady, kde teda jako asi se nejspíš spawnovat nemáme, takže já tady zmáčku teda tlačítko, snad nás to teda portne někam. Jo, super. Takže to je teda začátek mapy, jo, Maki, ale tak to je hustý, jak máš bílý to, ty stromy, čuž na to. Počkej, to jsem si než, oh, to vypadá hustě. Viď? Tak jako kdyby ti tam prostě asi spustili toho, takovýho toho červíka, jak ti to úplně jo, nevíš, jasný. Ten strom, tak něco takovýho. A mohl bys to prostě natřeba Primalexem, no. No, nevadí, nicméně, tady mám ještě na začátek nějaký nastavení, co bychom si tady právě měli dát, Maki. No. Tady normálně jsou přeskinovaný ty skeletoni, to jsou jak vojáci. No, to je hustý. No a my se teda do toho nějak plně vrhnem, vidíš, jak mají ty zbraně. Mě spíš překvapují dost ty obliče. Jo, ty jsou taky zvláštní. Jsou divný. Jak prostě nějaká maska. Takže se do toho vrhneme, ještě na začátek si tady samozřejmě můžeme vzít nějaký blbosti, do toho ani není potřeba, Maki. No. Není to, prosím. Já to chtěla jenom zkusit. Ne. Nicméně, my bychom tady mít 6 vykradaček, takže jsem na to fakt zvědavej. Pojďme se do toho lidi vrhnout a pokud se vám bude video líbit, to určitě nezapomeňte hodit like a když je bude prostě přes 800 likeů, to bude prostě paráda. You can place levers on, jasně, že levery můžeme dávat teda play na červenou vlnu, information, objective marker a points of interest. Jasně, tak já jdu se to vrhnout, tak co tady vůbec máme dělat? Jasně, tady si máme asi určit, kdo bude pre... Ty chceš být jednička? Samozřejmě, tak si to myslím. Tak jo, zpátky to. Oh, už nás to někde spavnulo. Takže asi start game, ok, myslím, jsme tady všichni ready. Ještě jednou to máme zmáčknout a je to tady. Jo, vás to teda načítá. Já se začínám trochu bát. Proč? Neboj, horovka to není. Ne, o to nejde, jako spíš, co to bude, sakra. To prostě vykradačka, jednoduše. Ne, opravdu, vím, že na tehdejší dobu, když to prostě tehdy vyšlo před hodně dlouhou dobou, když to je 1.7.2 verze lidi, tak to byla dobrá mapa. A já jsem ji teda nikdy podle mě netočil. Nicméně, objective, safe house. Jo, to je náš safe house, ve kterým vlastně my můžeme bejt, tak já nevím, prostě to, jo, open doors. Dobře, jsme se trošičku jako nekoukli, oba dva ani jeden. Stuff only, tam nemůžem. A cože? Někdo k nám mluví, Jeďko. Kočka k nám mluví. Tady máme nějaký switch někde najít. Možná, jo, tady, elevator power, on off. To bude celkem vtipný, jestli se to ono to... Jo, ale, dobrý, funguje to. Máme tady nějakýho villagera, který asi nejspíš, já nevím, bude možná vlastnit tady tuhletu... Hele, světla tady můžu zapnout. A nechci nic říkat, mi se tady Maki nenačetl chunk. Až teď se mi načetl. Třeba já tě vidím ve vzduchu. To bylo trošku divný. Mě se teďkom tady teda napsal tam dole v chatu, že prý máme následovat fialové bloky, Maki. Jaha. Což asi nejspíš bude to, že máme jít teda asi nahoru, nahoru. Předpokládám. Ale dál jinam třeba nevím, kam máme jít do library? Follow purple blocks. Stále, že fialový bloky, jo. A to tady nikde není. Žádný tady fialový už nejsou. Tady dokonce máme nějaký své místnosti. To je dobrý. Se prej dokonce můžeme i umýt, dobře. Když vidět nejsme. Já jsem to chtěl říct, že to je zrcadlo, který nefunguje. Máš vážně achievement za to, že jsme se podívali do zrcadla? No, rozhodně to bude za to, no. Možná ty purple bloky budou někde dole, nebo já fakt nevím. Jako dole jsou akorát maximálně černý bloky potom a teď ty jako nemáme podle mě následovat. Co se tady sakra, Maki? Jo, následoval jsem fialový bloky. Jo. Pojď prosím tě dolů. Jo. Já jsem vůbec o to ani nevěděl, kam máme jít. Nicméně, tohle je teda naše základna, abyste jako věděli, jo. A jsme taky si tady v tom žičku musíme zorientovat. Tohle je naše základna, ve který máme teda dole evidentně i zbraně a všechno možný. Maki, kde seš furt? Co tam vybíráš? Nic. Co jsi tam vybrala? Dělej, ukaž to. Jako vážně máš na sobě armor? Ty zmetku. Makina už to takhle vybrakovala. Dobrý. Aspoň nějaký jídlo konečně, já jsem si zrovna říkal, že mám jako hrozný hlad. Počkej, i náboje. Musíš hledat. Dobře, no, tak hele, pojď za mnou. Mm-hmm. Půjdeme teda do zbrojírny. A kde jsou teda ty fialové bloky? No, oni už tady nejsou, oni už se právě despavnuli, protože nám se tady otevřely dveře, tady dolů, víš. Aha. A jo, item fencing, to nic. A tady máme zbrojírnu, jakoby v podstatě, jo. Tady si můžeme nakoupit prej nějaký zbraně, teda. Fakt? Je, si z toho odemknout, víš. Aha. Jasně, tady máme
máme náboje, možná ty zbraně nám to, já nevím, jo nám to, ne. Mě to dalo diamanty. Lapis a gold. Jo, my si ty zbraně musíme nejdřív koupit, máme navštívit černý trh. A ten je kde? Možná tady? Target practice, to je ta. Dobře, jedu zpátky. Tady tam, kde se učíš střílet, že jo? No. Jo, už mám weapon shop. Maki, kde seš? Jo. Tam jdu. Jo, tady, hele, weapon shop, tady jdeme teda na černý trh. To je kasino? Jeden diamant, když do toho dáš, tak můžeš něco vyhrát potom. Hustý. Dobře. Tak to by mě teda nenapadlo. No, jsme, jdeme si teda koupit nějaký věci tady u toho týpka. Jo, tak na nic nemáme, no. Na nic? Jak to, že na nic? Nakup si, ať můžu taky koukat. Se podívej. OK, block of gold, diamanty, emerald. Proč nemáme na nic? To je hodně špatný. To máme na tohleto, 4 lapisy, 4 diamanty. Tak chceš něco zkusit z toho? Jeden diamant. Mám weak steel machet. Tak já dám jeden diamant, jo? Já jdu na 4 lapisy. OK, já jsem tam dal jeden... ale já dostal meč? Dostal jsem steel machetu. Machetu jsem dostal nějakou. Za 4 diamanty můžu dokonce dostat i tu nějakou zbraň, počkej, no tak to bude hodně zajímavý. Dal jsem tam 4. Maki, koukej. A kde jsi to vzal toto? Tady, u mě. Hele, čo mám? No jasný, a já jsem tam dala 4 lapisy a nic. Dal jsem je tam a nic to nedělá. Tohle je rozbitý. No zatím máš čestku, a v té čestce taky nic není. Tak to je divný. Zkus tady tohleto, dej tam ty diamanty. Jo, to mizí. O, paráda. Tak evidentně to je asi rozbitý, to je docela škoda, no. A tady si konci můžeš koupit nějaký obušek. Nicméně teda já si koupím takhle ty dvě věci, to si nechám. A máme jít teda pay do library, takže bychom měli jít teda zase zpátky asi. Jo, to je tudy. Já jsem se nezorientoval, vůbec jsem neviděl, kam vlastně jsme měli jít. Library teda je tam nahoře, to je tam vlastně jak jsme byli poprvé. Mm-hmm. Takže stačí jenom jít takhle tady nahoru a dobrý den. Find and enter library. No jsme tady, no. Jo, pozor! Tady si vybíráme teda to, co budeme vykrádat. Takže. D1, art gallery, takže půjdeme teda asi na nějakou galerii, už to zmáčkla, jo? Jo. Super. Chest must be empty to proceed, jasně, to si máme teda sebrat a press after emptying chest. A jsme tady? Dobře, takže... A ty jsi spawnul úplně nikde jinde než já? Když jsem vedle tebe. Já tě zase nevidím. Jak to? Já tě nevidím. Já jsem fakt vedle tebe. To je pěkně nefér teda, nicméně tady před náma teda máme nějakou teda tu, jak to říct, galerii a tamhle už je týpek se zbraní. Jsi šel předkem? Jo. No ty jsi v odsaz. No dobře, tak nepůjdeme předkem, půjdeme teda, makina je skillená trošičku, protože to hraje v Robloxu. Jasný, jsou tady kamery. Musíme si jim trošičku vyvarovat. A já jsem zvědavý, co se stane, že find and steal 4 paintings mark sold and, takže máme ukrást teda 4 nějaký ty, tady tudy, tady to máme vzít, vlast, maky. Já nevím kde. Jo, ty tam nejseš. Otoč se. Doleva do toho skla. Jo, tady máš vchod. Takže tady tudy máme tam vlézt, jo. Jsem tam. A máme ukrást 4 nějaký obrazy. Jenom těžko říct, že jaký. Jo, ty, co jsou označený, že jsou prodaný, že mají u sebe sold. Mm-hmm. Takže tady máme jeden. Jeden, beru ho. Dali se jmenuje ten obraz. Co pak, už tam jsou? Jo. Takže se dej pozor, když to zabíjej rovno. Je taky další týpek. Prostě využij svoji pistoli, kterou máš, nebo a jak jsi to vzal? No má do toho flákni. Ježmarja, on střílí ten druhý po mně, Maki, pomoz. Pohodě, to už zvládneš. No nezvládnu, už jsem mrtvej. A jdu po začátku, že jo. A je, alarm, Maki. Dobře, už to zazabil, že jo. Super, takže mě by celkem reálně zajímalo, co se stane, když se jako ten alarm udělá. Všechny obrazy se zavřely. Jako fakt? Jo. A ale jeden mám. Co se s tím, jako tím pádem stane? Co vlastně tím pádem máme pro to udělat? No to jak já to mám vidět? Jo, já už to tady vidím. Find security room and raise security gates if need to be. Takže máme najít nějakou místnost, kde právě to musíme vypnout. Musíme vypnout alarm. No jasný. Takže to bude trošičku zajímavý, protože tady je koukám taky brána, takže tam taky nemůžem. Tady je ten další obraz, aspoň jsem jeden další našel. To možná bude tam někde u tebe, já tam schválně jdu za tebou. Ne, tady není. Ne? A tak aspoň to tady můžeme vyzabíjet. Dobrý. Tak to možná bude tady někde nejspíš ve prostřed, no. Že by, a jo, mám to. Security office. Alarm jsem teda vypnul teďko momentálně. A dokonce můžu i vypnout ty kamery. Mhm. Vypnul jsem i kamery, takže můžeš když tak jít, ty jdeš teda doleva koukám, tak já půjdu doprava, jo. Já mám teda jeden, ještě potřebujeme najít teda 3. Já se hlavně musím najíst, budeme mám dva. Málo HPček. Máš už 2 u sebe? Jo. Tak to je super. Tady možná jeden obraz. Dobrý, mám taky 2. V tom případě máme všechny a měli bychom utéct, ne? Mhm. Ježiš,
Ježiš, oni jsou tady policajti venku. No, oni tam očekají na nás. Počkej, ale já nevím, kam teďka máme jít. Do nějakého modrýho, toho, modrýho, čo těch policajtů tady, modrýho nákladňáku máme lézt. Yeah. Hledej modrý nákladňák. No, tak to bude někde vzadu. To tady jaký úplně skáču všude možně. Tak další policajt, cípni policajte. Dobrý, to je makina, dobrý. Sakra, sakra, tak tudy nemůžem. Tohle je nákladňák možná. Jo, teď jsem pojď sem. Rychle, rychle, rychle dovnitř. Tak a escape. Máme to? Jo, ještě jednou, zmačí to ještě jednou. Teď jsem to zmačkal. Dobrý. A teďka já nevidím tebe. To si dělá srandu. Takže tady pak jako budu já sám, mě přijde ty krásy, fakt úžasný. Nicméně, co teda s těma obrazama, kam je teda máme odnést? Jo, máme jít teda prejít dolů do toho, do naší jakoby základny, do té basky, no. Úplně totálně. A máme tam ty obrazy vyvěsit někde. Mm-hmm. Takže je tam někde vyvěsíme, bude to jako naše taková trofej a možná za to dostaneme teda nějaký peníze, třeba nějaký ty diamanty a takhle, jo. Takže tam jak půjdeš dolů, tak potom doleva. Děti, já jsem za tebou. Jo, a jo, vlastně, pardon, jo. Item fencing, ano, kam jsem to sakra se portnul. Teďka ti nevidím. Já vidím tebe zase. Policajti, já ti pomůžu. Proč se nám tady novej objektiv najednou zničili, na nás utočili policajti, nechápu proč. Maki, tady je ten villager, běž k tomu villagerovi. No, jsem u něj. Ještě musíme policajty zabít. Rychle, rychle, rychle. Dobrý. Co u něj? Prodej ten obraz a dostaneš 2 bloky goldu. Tak to je cool. Takže máme hotovo, máme prodáno podle mě. Takže se můžeme vrátit zpátky. Dal jsem tady tu safe house. A vlastně už si můžeme jít jakoby i zvolit nějakou tu další úkol zase, jo. Tentokrát tě vidím, ty vidíš i mě? Jo. Tak super, tak pojďme jít do shopu ještě. Jestli chceš, můžeme si vybrat zase nějakou tady věc. Vlastně už máme i ty goldy, no, takže za ty goldy možná bychom mohli něco vybrat. Máš tam něco, co bychom mohli? Teoreticky můžeme za goldový nuggetky mít tu sekirku. Sekirka, dobře. Já nevím, jestli má větší damage nebo ne, podívej, koukám, možná bude lepší ten meč na začátek si koupit, to bude možná lepší. A tak tolik goldů nemáš? Nemám, no. A ty nuggetky, tak to je sharpness 3, smite 2, no. Těžko říct, ale já si spíš to asi nechám, kdyby náhodou jsme dostali, tak z nějakého dalšího toho heistu, no. No, nevadí, já myslím, že tady to dneska lidi ukončíme, přece jenom, je to bude to možná nějaký kratší, trošku nejsmysl, že jsme se v tom jako ještě tady matlali, co si budem, ale je to taková v podstatě adventure mapa, ve který teda furt neustále budeme jakoby vykrádat a potom si vylepšovat prostě věci na sobě. Je to hodně starý, ale tak musíte to brát s rezervou. Nicméně, uvidíme se někdy příště, a když tak zatím. Čus. Čus.